Zdravím lidi, já jsem Borek Boris a vítám vás u nového let's playe na hru Age of History 2, ve kterém budeme hrát za České království, což jsme nedělali, ale to se mi neuložilo, takže smůla, no. A my teď tady máme, už jsme v okolo 28 a náš cíl je samozřejmě dobít Rakousko, skončit hlavní rivaly. Tak, jsem zpátky, byl jsem vyrušen dědou. A kde jsme to skončili, jo. Náš hlavní cíl bude zatrčit Slezsko, zabít Rakousko, vypořádat se s Uhrama, v podstatě obnovit Velkomoravskou říši a zároveň se stát obchodní velmocí a králem tohoto světa. Což už můžeme začít. Hele, jsem v kole 28. Já bych jakoby nejprve vypořádal s lehkou otázkou. Takže co my uděláme? Dáme poslat urážku na 50 kol. A teď od 50 kol, než budeme mít minus 10 těch přátelství, chápeme se, jo. Máme prostě nepřátelé, aby jsme mohli poslat ultimátu o anexi, což nám to mnohem zjednodušší než válku, což doufám, že vyjde. Tak mělo by, ne? Tam se nezvyšuje, takže chceme podpořit poslání urážky. A už to je na 14. Ale původně jsem ještě vyslat další urážku a dalších urážek. V podstatě tak, teď pošleme ultimátum. Dáme anexi a tam poslat ultimátum. Nepřijali. Tak počkat. Ještě jednou jim dám šanci. Tak to, aby přijali anexi. Já stejně navrhu pár jednotek. Takže musel to. Vyhlásíme válku. Dobře, musíme jít válčit. Oni nás jakože nepřekvapí, takže vyřešíme konečnou slezskou otázku. Tak, teď si vlastně to vymyslet jako prázdno tohleto dobytí slezské. Protože jsem neinspiroval z historie. Vůbec není narážka nejsem. A já to nepodporuji, jo, jenom jste si nemysleli. Ale dokončíme slezské trápení, tak jsem chtěl říct, takže jo. Máme to? Zavím to a teď. České království je plné. Teď jdeme vyřešit konečně jdeme vyřešit tohle. Tak. Pošleme tam jednotky, tady pošleme taky jednotky a vypořádáme se s nepokojitými, jakože aby víš, co jakože a to. To je těžký, tím jste uznat lidi, ale musíme tady doufat, že nám vyjde operace naše a dostaneme se k ním do Rakouska. Musíme prostě napadnout, tam militarizujeme se. A jsme králi. Jsme spíše, jo, králi, ale stajeme se samozřejmě císařem. Jsme docent na kolem, začneme všechno. To je ještě předtím. Nechápu, jak to může být princ. Já jsem císař. What the fuck? Jakže jsem princ? Jsem císař jako. Nechápu. Jak může být císař? Nechápe být císař. Nechápe být princ. Já potřebuji být císařem. Císařem svaté říše římské jsme to. To by nám velice výrazně snížilo to výdaje. Malo. Čemu s tím investovat, jo, to je takové
vždycky investovat, tak mám to menší investici. A můžeme potom udělat komunitní hlasování o tom, co bude další série Age of History potom, co dokončíme naší cestu české na to. Chápeme se. Pokud nás dobijou, tak jako nebudu to hrát tak, že to budu kládat, jo, protože tak nedobijou, tak nás dobijou. Štujeme to, jo, jasně, uděláme další sérii, chápeme se. Tak. Takže. Já bych potřeboval udělat, abychom měli velký příjem. Tak ještě lidi. 14, podruhé 14. Tak nám udělám menší problémik. Doufám, že to spadne, nespadne, ok? A teď už musíme vyhlásit válku, jinak zkrachujeme. A tak to je jasné. Postupujeme. Oni nás samozřejmě chce zničit. Chápeme, vlastně musíte si něco kompenzovat. Ty myslím dostaňte, kdyby náhodou. Ok. Tak přesně teď to náhodou, kdyby se stalo. Je na čase tam poslat zbytek naší krkolmaté armády. Tak. Posuňte se. Vylítvali jsme naše videa. Jednoduchá věc, vezmeme si půjčku. Vezmeme pár půjček. Já. Mám 6% pomoc. Tak. Další jednoduchá situace. Máme Vídeň. Co my teď uděláme? Budeme doufat. No, teď vidíte naše šeškování. Pošleme tady jednotky. Navrhujeme tady jednotky. A jsme na mizně. Tak, teď půjdeme do minusu. Menší problém. Tady. Teď, co my potřebujeme? Děláme tohle. Tak, spojíme armády. Jsme v minusu, ale tak to spraví. A uděláme tohle a tohle. Uděláme tohle a tohle. A jsou potřebné na mizinu. A my vyhráváme tuhle válku. Jsme definitivním králem. Požádám o přístup, jelikož jsem císař, budu to měl potvrdit. Tak a vyšli tady jednotky. Tady jednotky. A dobijeme to. Tak, dobito. Rakousko je celé dobité, takže s nimi jdeme vyjednat mírovou smlouvu. Máme 6-7, teď máme nevystačí. Celé Rakousko nevystačí. Nebudeme čítat moři, no nic. Ale budeme mít takhle velkou říši. Se vyplatí. Teď nevím, jako jsem nasal, protože pokud na začátku něčím, tak jsem celkem elko, ale tak nedá si nic dělat. A tohle je obrovské české království, a my se dostáváme z mínusu, splatíme půjčky, nádhera. Tady jsem to lepší. A tady máme velké špatné. Celkem jakože. Aha, já už nemám prachy. Což je celkem blbé, ale našetříme pár tisíc. Jo, to je pohoda, že.
Pohoda. Jo, fajn. Až třeba se partisís. Já jsem se najít stabilní říši, aby jsme tady tohleto dokázali udržet. Potřebujeme tady amilitarizovat to. V podstatě co to vlastně tak jmenuje v té angličtině, takže asi nějak tak, no. Jakožto největší člen už velké římské. Super je, že Osmani nejsou největší, jo. To mě dokáže povzbudit. A po tomhle videu uděláme hlasování, co bude další série z téhle hry. Potom co tohle dokončíme, potom co tohle natočím, tak to tam dám anketu. Třeba mi na to někdo odpoví, mal. Takže se tak. A co bych tak mohl říct? Jo, jsme tady. A jsem celkem vysoko, to by jakože mají z provincií jak Poláci. Super, a furt nejsme největší. Furt vím takový ten menší rozdíl mezi osmanskou nevčí litevským velkoknížectvím. V počtu provincií jako menší rozdíl tam jakože je, no. A moskevské velkoknížectví, když padne, tak jako Rusko se nikdy nesformuje, takže asi nějak takhle malo. Nechápu, jak mi to vždycky vyjde, že budu nejvíc to. Že tady připravím další jednotky, protože já je prostě nenechám. Já prostě to celé Rakousko potřebuji dobít, potom dobijeme Salzburg a Bavora. To je Bavor. No to je Bavor, prostě Bavorské království tady je. To přesně dobijeme. Furt jsme první hlas. My máme jediný hlas. Neštve. Máme jediný hlas, ale tak to mají všichni. Hlas pro sebe. Takže nejspíš bylo zase císařem, tak slavě. Kdo bude za 3 kola císařem, za 2. Jsme opět zvoleni císařem. Nějaké čudné mořské knížectví, kurfiřtství, teda pro nás hlasovalo. Mohl bych se zbavit dalšího oponenta a to je tady tenhle, anebo tady tenhle. Jakože, no, nevím, koho bych se měl zbavit dřív, ale první dobijeme celé Rakousko. Protože Habsburkové prostě nesmí přežít. Teď celé vyhubíme, víš co, jakože vůči Game bráchu vyhubím celé Rakousko, se prostě borec, víš co. Dobijeme Rakousko. Počkej, koukneme se na císařský. Jestli no, píše jsme, jo, asi nejspíš jde, že jsme král. Spíš císař už. Což jako v historii to fungovalo tak, že svatá říše římské jako kurfiřtové volili krále a ten se potom musel jet podívat na papeže, byl císař. Což zajímavý je zvyk. Ale my teď neřešíme historii, my teď řešíme rakouské arcibiskupství, arcivévodství, nebo co to je. To je jedno, nikoho to nezajímá. Bojují proti těmhle dementům bojují, jo. Zajímavé. To jsou takovýho dementi. Zajímavé. Skutku dosti zajímavé. Tak abych to řekl. To je v skutku dosti zajímavé. Potom tady by měly být mamluci. Mamlutský sultán, nebo jak se tomu nedává. Zase. Zajímavé. Je super, že vidím, že jsem znovu císař. Ale ještě 27 kol, to bych mohl něco stihnout dobit, ale já nic dobit nebudu, já se jezdím, budu se vylebovat moji říši. Tak, kolik máme technologické?
Na 47 potřebujeme 75, ale roste mi to, takže moc ne, protože tam je 10%. Moje výdělky jsou v pohodové, takže nice. Jakože no takhle. Arci. Jo. Zajímavé. Hodně zajímavé. Takže Salzburgy knížectví a biskupství. Ne, arcibiskupství. Což je poněkud zajímavé, že oni mají biskupa. Takže v názvu, víš to. No. Hodně zajímavé. A nevím ani už, co mám říkat, jakože těžké komentovat gameplayové strategické hry. Že rozumím Vidlakovi. Tak, vím, že je to těžké. A tak Age of History je moje jediná pocná hra. Počkat, není. A jo, není, no. Mohl bych udělat let's play z Kotoru. Mi napište do komentářů, jestli byste chtěli let's play z Kotoru. Já vám musím udělat nový save, protože už mám rozjetý, ale tak to je jedno. Tak mi napište do komentářů, jestli byste chtěli let's play z Kotoru. Jestli byste ho chtěli, tak dejte like. A abych viděl, jestli vás to baví, tak dejte aspoň jen like této série. Myslím si, že já mám tak málo hlednutí, že mi tam nikdo ten like nedá. Takže, no. Jak tak? Je tak super vědět, jak jsem stagnující youtuber. A. Hezky jsme prasme. Velice super být život byl být youtuberem. Youtubery. Koukneme se, kolik ještě je. 1, 2, 3. Co? Aha. Poněkud čudené. Poláci! Štvete. Hedviga porušuje všechno. Ty vole. Ten někdo posadil ženskou za trůn, ty vole. Hanbabu. Tak. Pojčky. Dobrý nápad, pojčky. Dobrý, máme spočet, bák, můžeme. To, ale nemůžu. Prdele. Je v prdeli. Jak je tak musíme nějak pokrýt hranice. Nevím, přesuňte se. A dělejte nějak hranice pokrýt. Já zase, takže, mám nic. Bože, Poláci mi štvete. Proč můžu povolat do dobré Řím svatou říši? Praha ne! Prahu ne! Prahu nechte! Prahu nechte! No nic, no tak to máme prohranou válku, ty vole. A to už odskipu, to máme prohraný. Prohraná válka tohle. Nebo zkusíme to ještě vyhrát, dobře. Musíme se dostat do Prahy. Máme, tohle je takový to, že to je hardcore verze. Víš co, to je, máme za úkol vyhnat Poláky. Máme strategický díl, takže to se úplně nevybaví strategie moc. Praha dobyta zpátky. Všechno, nějaké ta území taky. Postupujte. Pátu nadějný.
to vypadalo. A je to v prdeli. A je to někde, no. Máme tu armádu. No nic, ale já tady pošlu je, aby jsme to aspoň trochu ubránili. Jakože Prahu moc úplně nechci brát, že? Musím to nějak ubránit Prahu. Hezky dobrý. Praha není ubráněna. Jak to je máme, no? To je jasné, hej, že to nemáme. Aspoň se snažíme se ubránit. Ale kde to obranu, ještě vidíš obranu linii, před kterou... tak oni se už přijde, no tak... To už je prohrané, už máme nic, no. To jako můžu zabalit, hej. Tak ale to už je prohraná série, pokud já... No, jako, takže to můžu odklikat, hej. No, tak to už mi bylo zkrát 130 chvilů, nic neudělám. Ale nevím to. Tohle. Přijmout. Jsme znovu zvoleni, ne. Že nejsme. Zvolení kurz vychřty. Nejsem ani kurz vychřty. No, jsem úplně, hej. Už to není tam moc na hříše. To bylo kdysi. Jsme z toho dostat z dluhu. A potom můžeme jít na Poláky. Nebo jinak. Musíme jít na někoho jiného. Musíme to propojit, takže půjdeme na Bavora. Tak. Půjdeme na Bavora a potom půjdeme na toho a potom na České království a svůj na svou rozvahu. A potom si vedeme válku s Poláky a zpátky u náš území. Máme Vídeň, což bude nové hlavní město. Hlavní město buď Plzeň nebo Vídeň, to zamhodím. A mám to Drážďan. Hlavní město bude Drážďan. Největší samozřejmě je Vídeň, ale tak to je rakouské, že? A tak, můžeme přemístit města. Ne, bude to tady. Nové město Dersen. A my nemáme ani stabilní to území. Jsme v prdeli, my nemáme ani stabilní území. Jakože máme, ale jen tady ty dvě. Tady je Rakousko, což je naše největší území. Vlastně kolik máme teď těch? Teď máme provincií. 11 Karel, čtvrť pro Holku, ještě 11 s Polákama. No. Musíme zničit Bavora. Což nemusí být takový problém. A tady toho Saska. Musíme zničit Saského kurtvištu Bavora. A v podstatě většinu svaté říše římské. Hedvigo, ale ty mě štveš, jako. S tím vlastně, ty mě štve. Dobijeme, ale půjdeme s Uhrama na ně. Zaplatím Uhramu peníze, aby se našli do koalice proti ním. Kdyby nachystám abnormálně, tak to dělám.
To byla drtící porážka. No nic. Takže... Zatím to v pohodě už. Takže ekonomika zase prosperuje, zase je to jakože super ekonomika. Uhersko. Menš to vyštvané Uhersko, a ne Uhry. Takže jako vysíhněte na rezervy Uhry. Osmani prostě padli. Vylepšovat vztahy s Uhrama. Vylepšovat vztahy potom do aliance. Jdeme jim alianci a obranou smlouvu. Můžeš si vůbec s nimi udělat alianci, abych měl silného spojence na Polské království. To bude můj cíl. Těžce vydřený cíl to bude. Já se ho vydřu. Jestli mě znova napadne, tak já je zabiju, ty hajzly. Jo? Mě jako vážně, ale jako štvou. Tak, máme 20 000. Můžeme sformovat armádu na Bavora, což by mi celkem pomohlo. Možná se jim válku. Propojíme Plzničku propojíme Čechy s Rakouskem, tak. Ještě. Tak nepropojíme. Takže to bylo celkem blbý. Bylo. No nic, takže. Ale jakože oni se proti nám nedostanou, že? Jakože do Rakouska se můžu dostat, jakože si myslím mírové jednání. Musíme uhrát mír. On se tu dostane přes to. Já nevím přes to, takže jdem tohle. Přes Poláky. No, jsme mrtví. Jo, zbyde nám Vídeň. Dobře, tak aspoň máme nějakou tu ekonomiku, takže nás zbyde Vídeň. A jsme úplně mrtví. No, tak se to už může zabalit, že? Jsme prohráli úplně všechno. No tak jako ještě můžu tohle bylo. Prohráli jsme úplně všechno. Nejspíš asi začnu novou sérii. A já už končím, protože si mi za chvíli vybije mobil, takže čau. Čau zlí.